Samozřejmě každého z vás asi napadne, že z pacientské organizace, včetně asi nás, jsme ohroženi nižším financováním. A všechny pacientské organizace vlastně tento strach, nebo jak bych tak řekla, tak se prostě mají, zkrátka mají. Ten stůl byl konaný nedávno v Senátu parlamentu, nebyli jsme tam zvaní jako všichni zástupci organizací, byla tam jenom předsednictvo pacientské rady a samozřejmě ministr zdravotnictví, senátor Lumír Kantor, zástupci VZP, ministerstva práce a sociálních věcí, ale také asociace inovativního farmaceutického průmyslu, což je asociace pro pacientské organizace velmi důležitá, protože pro nás jako pro vzdělávání pacientů, tak organizují velmi kvalitní kurzy a výsledkem právě toho kulatého stolu a toho jednání bylo stanovisko, které vám pak řeknu za chvilku a bylo výsledkem analýzy toho dotazníkového šetření. Dál, Míšo. A toto šetření, které probíhalo v červnu, bylo zaměřené právě na reakce jednotlivých organizací, jak se staví k té situace vlastně v souvislosti s covidem. A bylo účastno 85 organizací, samozřejmě CEPA se účastnila taky. A ještě vlastně byli dotazováni lékaři z Motola, zase z té asociace inovativního farmaceutického průmyslu, které měly zpětnou vazbu z celého světa, a zástupce Evropského parlamentu. A bylo jasné, nebo z toho jednání a dotazníku vyplynulo, že pro pacienty, pro všechny pacienty jsou pacientské organizace naprosto nezastupitelné, protože jednak poskytují individuální poradenství, podporu svým klientům, prosazují zájmy pacientů, to je právě taková ta advokační činnost a co se účastníme, připomínkování legislativy, pomáhají zapojit své nové klienty do komunity a sdílení zkušeností vlastně na principu peer mentoringu dělá spousta organizací, včetně České asociace paraplegiků. Největší rizika, která už se teda objevily, je roztříštěná struktura financování, že vlastně pacientské organizace nemohou plánovat dopředu své aktivity, protože vlastně neví, jestli o dotace, o které žádají, jestli ty dotace dostanou. Pak spousta organizací se bojí vysoké administrativní náročnosti jednotlivých projektů, hlavně evropských, že vlastně o to ani nezažádají nebo se nezapojují. A z toho vyplývá, že nutnost pravidelného financování je prostě klíčová záležitost. A ten vlastně pandemie covidová nabízí na druhou stranu několik příležitostí, což už se taky potvrdilo, že je nutné zahrnout definici pacientské organizace do legislativy. Ono to takhle zní jednoduše, ale tu definici jsme tvořili, i když je to jeden odstaveček, všechny ty organizace v pacientské radě v podstatě víc jak rok, aby vlastně ta definice obsahovala všechny formy organizací, jako jsou zapsané ústavy, nebo jestli to je prostě jiná forma té organizace, protože některé organizace vlastně spojují spolky, jednotlivé spolky. No, takže dál, Míšo. Tak a jaká analýza role pacientské organizace, jak dopadla? Tak to už jsem říkala, zapojilo se 85 organizací, že pacientská organizace plní nezastupitelnou roli, jak pro pacienty, tak odborníky, odborné společnosti a širokou veřejnost. Problematika financování a administrativní náročnost se taky projevila. Hlavní oblast činnosti, která vyplynula z dotazníkového šetření, je individuální poradenství, ta advokační činnost, prosazování zájmu pacientů,
provázení nemocí a opora, a některé organizace se věnují hodně těm rehabilitačním či rekondičním pobytům pro své klienty. Co vlastně by nás ani nenapadlo takhle, že je velkým rizikem a problémem výměna generací, tak jako naše asociace, že jo, bude mít 30 let, tak některou z pacientských organizací vedou stejní lidé, kteří vlastně už jsou v důchodovém věku, zrovna tak jako já, a chtějí odejít a nemají nástupce. Takže třeba jedna organizace tak stará, jako je Svaz paraplegiků a Česká asociace paraplegiků, tak zrušila svoji činnost právě proto. Jedna kvůli financování a jedna kvůli tomu, že se nenašel nikdo, kdo by zastupoval nebo vedl tu organizaci za toho člověka, který to dělal. No, tak také je tlak na profesionalizaci organizace nebo organizací. A vidíte, že 81% organizací očekává finanční propad v souvislosti s covidem a pro 35% organizací znamenají granty a dotace více jak polovinu rozpočtu. Takže nějaká hrozba tady bohužel je. Pacientská rada ministerstva zdravotnictví tedy navrhuje zakotvit definici pacientských organizací v legislativě, aby se to odrazilo i v plánování státního rozpočtu. Po přechodné období, než vlastně by ty návrhy zákonů o zdravotním pojištění a ještě dalších zákonech, než to bude zakotveno, tak aby bylo zajištěno financování z rozpočtu zdravotních pojišťoven. Takže o tom teda teprve jednání budou. Vidíte tu částku a vyplývá z toho samozřejmě také kontrola a profesionalizace pacientských organizací. Některé opravdu, my si myslím, že jsme profesionální nebo jsme dobrá organizace, ale některé vlastně nejsou, dělají to dobrovolně a nemůžou mluvit o profesionalizaci. No, tak dál. Tak jak jsem říkala, ta definice tady máte, já ji číst nebudu. Už je zakotvena v novele zákona o zdravotních službách a zákona o zdravotním pojištění, což je hrozně důležité, protože vlastně pak můžeme být přítomni různým jednáním a mít hlasovací právo a vlastně zasahovat do úprav legislativních procesů. Tak jenom se zmíním krátce o užitečných kontaktech a důležitých informacích, které můžete získat jak na stránkách Ústavu zdravotnických informací a statistiky, kde jsou vedeny různé registry, statistiky, které jsou důležité pro různé pacientské organizace, když chtějí prostě prosadit nějakou změnu anebo nějakou pomůcku, zdravotnický prostředek, aby byl zařazen do kategorizačního stromu a potažmo do číselníku zdravotních pojišťoven. Zmínila bych se o Národním zdravotnickém informačním systému, který pod sebou má Národní zdravotnický informační portál. Ten byl spuštěn teď na začátku září a vlastně pacientské organizace byly nebo tam do toho portálu mohly dát své údaje, že jo, něco o své činnosti. Nicméně jsme zjistili, jsou tady informace o nemocech, že o poranění míchy tam není ani zmínka, takže když si zadáte do vyhledávače poranění míchy, tak tam není vůbec nic. Takže už jsme se s administrátorem spojili a budeme na tom teda pracovat, aby noví pacienti, rodiny, že jo, když už takovýhle informační portál, kde je všechno, všechny informace jsou teda ověřené vlastně lékařskými společnostmi, tak aby tam našli i něco o naší cílové skupině. Tak. Ještě pod ÚZISem taky najdete Národní centrum pro medicínské nomenklatury a klasifikace. Pro
pacientské organizace zase důležité informace, protože vydávají newslettery a nabízejí bezplatnou účast na konferencích, jako je třeba ten Klasifikon, na kterým jsem byla loni, ale to doufám, že se tam dostanu zase. Sympozium Dekubity. Tak. A poslední zkratka, Státní ústav pro kontrolu léčiv, tak to asi většina vás zná, ale tam je veden registr všech zdravotnických prostředků. A pro nás, jako pro pacientské organizace, kdy chceme prosadit zařazení nějakého zdravotnického prostředku do úhrad, tak vlastně spolupracujeme s firmama a znamená to i pro nás participovat na klinických hodnoceních, na získávání nějakých vědeckých článků. Prostě je s tím spousta práce, aby ta daná pomůcka, nebo zdravotní, musí to být zdravotnický prostředek, aby prostě ten SÚKL zařadil do číselníku. Tak a co nás stojí spoustu práce, připomínkovat elaborát, který má strašných stránek a to je Zdraví 2030, plánování, že jo, strategie rozvoje péče o zdraví v České republice. Tady vidíte tři základní cíle, zlepšit zdravotní stav populace, optimalizaci zdravotnického systému, včetně elektronizace, digitalizace, podpora vědy a výzkumu, dál Míšo. A jenom, abyste viděli, jak je to prostě šílený, ne se na to vykašlat, ale najít čas to všechno připomínkovat, tak má 3 specifické cíle a ještě těch 7 dalších implementačních plánů. A teď jsme dostali k připomínkování pouze 3, ale je to prostě strašného materiálu. Dál. Tak to je jenom jako příklad jednoho z těch plánů, zajistit dlouhodobě udržitelné financování a to vyžaduje meziresortní spolupráci. Já jsem to sem dala schválně jenom proto, jak všechny jako pacientské organizace jako podporujeme a pracujeme na meziresortní spolupráci, což je spolupráce Ministerstva zdravotnictví a Ministerstva práce a sociálních věcí, protože spolu příliš nekomunikují a díky covidu, když to musím takhle říct, tak začali spolu komunikovat. Takže už je aktivní i pracovní skupina ministerská, teda na zdravotně sociálním pomezí, protože to všichni chceme propojit tyhle služby. V novele zákona o zdravotních službách se mám chtěla jenom přiblížit věci. To, co jsme připomínkovali hodně, posílení kompetencí praktických lékařů, aby i pro naše pacienty byla víc dostupná lékařská péče a víc vlastně tyhle vyšetření v rámci podpory sdružených praxí, kde bude vlastně víc praktických lékařů na jednom místě, ale budou mít k dispozici třeba sono, laboratorní vyšetření, EKG a další, aby jednak seniori a vlastně i handicapovaní nemuseli na specializovaná pracoviště a měli všechno pod jednou střechou. Pro někoho to bude velmi příjemný, protože to bude mít za humnama, pro někoho to bude třeba zase delší cesta, ale určitě ta péče, ta péče se určitě zkvalitní. A přináší to rizika a přineslo to rizika, že s tím nesouhlasila společnost praktických lékařů, takže o tom ještě budou jednání. Dál, Míšo, prosím tě. No, neochota lékařů realizovat nový model, přesně. Může to být taky neochota zdravotních pojišťoven navýšit úhrady primární péče. Tak a poslední pacientská rada. Je nás tam 25 zástupců různých organizací. Pracovní skupiny jsou pro zdravotnické prostředky, pro inovativní léčbu, zdravotně sociální pomezí, pro duševní onemocnění a celiaky. Já spolupracuju s 2 skupinama, samozřejmě zdravotnické prostředky a zdravotně sociální pomezí, ale jsem v pracovní skupině ministerské pro koncepční řešení poskytování domácí péče a v komisi pro kategorizaci a úhradovou regulaci zdravotnických prostředků. Hrůza.
No, stýkáme se nebo máme schůzky celkem mimo covidový, teda tak třeba každý 2 měsíce. A můžu, Míšo, jenom z výsledků nebo z návrhu vám chci jenom ukázat z té pracovní skupiny pro koncepční řešení domácí péče. Tak vlastně jsme připomínkovali navýšení kompetencí zdravotních sester a byla tam i, to byl můj návrh, poskytování domácí zdravotní péče ve školských zařízeních, protože nikomu nedošlo, že jsou vlastně děti na vozíku, který potřebují katetrizovat, že v rámci školní výuky, takže to bylo jednohlasně odsouhlasený a doufám, že to bude přijatý, teda ta novelizace. A co jenom bych chtěla připomenout, co se tam dostalo a doufám, že taky to bude schválený, že budou moci zdravotní sestry, že všeobecná sestra, která bude mít specializaci v domácí péči, tak katetrizovat ženy a muže, což se nemohlo. Budou moci vyměňovat jedna katetry, ale taky epicystostomie, taky, protože jsme připomínkovali vzdělávací program brněnský, tak taky se seznámit se sexuální problematikou lidí, kteří se katetrizují, no a pečovat o stomie a víc tam budou mít rehabilitačního ošetřovatelství, což jsme zase připomínkovali v rámci výboru Unie fyzioterapeutů. Tak tohle doufám, že se tam dostane. No, takže když shrnu, co se nám povedlo v posledních v podstatě 2 letech, navýšení úhrady o aktivního vozíku, navýšení katétrů, že jo, průplachových systémů a tak dále, ale, objevily se veliké, veliké problémy, že místo, aby to bylo lepší teď v praxi, tak je to horší, takže budeme mít schůzku teď 10. září, což je příští týden, s Všeobecnou zdravotní pojišťovnou, se Svazem zdravotních pojišťoven a budeme to připomínkovat. No, budu připomínkovat teda definici aktivního uživatele, zařazení přístrojů pro pohybovou léčbu, to už mám předjednaný, což je, že by motomedy měli dostávat klienti, hlavně naši, když budou propuštěni z rehabilitačního ústavu, aby hned měli připravený as motomet, aby prostě nebyli najednou ve váku, že jo, kdy na to 5 měsíců denodenně chodí a pak vůbec nic. Takže to už mám se Svazem zdravotních pojišťoven předjednaný, jakou formou zápůjčky, tak ty s tím jako celkem souhlasí, tak doufám, že ve čtvrtek Všeobecná zdravotní pojišťovna, že snad na to kývne, no nevím. No a zvýšení rychlosti elektrických vozíků, protože tam je těch 6 km/h, ale nedělám si iluze, že tohle dopadne. Ale jestli se povedou, nebo aspoň jedna z těchto věcí, tak to bude velký úspěch. Tak držte palce a nenechám se sežrat od pojišťovny.